O hrabě Drákula, zrovna o vás mluvíme, pochvalně, jak jinak. Promiňte, že vyrušuji, ale je to jenom pár chvil, co jsem se dozvěděl o skonu nebohé slečně Lucy. Rád bych vám vyjádřil svou soustrast. Děkuji, všichni jsme tím zdrceni. No ano. Hrabě Drákulo, chci vám představit profesora Abrahama van Helsinga z Londýnské univerzity. Jeho oborem jsou vzácné choroby a teologie a gynekologie. I v tomhle máte prsty? Van Helsing, to jméno proniklo dokonce i k nám do Transylvánie. Hrabě Drákula, zvláštní. Vy jste potomek vlada Tepeše, prvního Drákuly. Tepeš? Já. Znamená to napichovač. Byl to krvežíznivý řezník, který své nefolníky přímo nefýslovně mučil. Usekával jim ruce a nohy, vypichoval jim oči a nakonec je nabodával na špičaté ku. U nás máme takové pořekadlo. Nož to je flekla, démon pušta. Ale tak je se říká, stany žaplot foj, gok, mol, pafuft. No, to je mi překvapení, Van Helsingu. Vy ovládáte starou moldavštinu. Fala dadalinka. Fajflaj. No, ano, že? Poroučím se. Danuš. Bám. Vidím, pán Helsingu, že vy musíte mít vždycky poslední slovo. Nenechám se zatáhnout do tak dětinské zábavy. Palojiš tady. Nestarám se nikdy o to, kdo má poslední či předposlední slovo, podlodník. Už se připozdívá. Budeme v naší konverzaci pokračovat radši někdy jindy. Dobrou noc. Dobrou noc. A baluce? Teď už je naprosto jasné, proč dekadentní aristokracie v této zapomenuté části světa vybírá. Pušta! Panové, naše práce neskončila. Upír je stále mezi námi. Uvědomte si, že je mazaný. Má netušené znalosti. A především, nikdy se nevstává. Červenia! Vidíte? Nikdy se nevstává. Nikdy se nevstává. Nikdy se nevstává.